Milí diváci, zprávy z Uherského Hradiště právě začínají a my jsme rádi, že jste s námi. Obyvatelé Jarošova stojí před rozhodnutím o svém odtržení. V tomto týdnu ale město Uherské Hradiště připomnělo, že pokud k osamostatnění dojde, bude potřeba nějak řešit bezpečnost v obci. Městská policie už tady zajíždět zřejmě nebude. Termín referenda o odtržení Jarošova od Uherského Hradiště se pomalu blíží. Podle představitelů radnice je nezbytné, aby se lidé rozhodovali s co největším množstvím informací. V tiskové zprávě, která vyšla v tomto týdnu, tak radnice upozornila na skutečnost, že hlídky městské policie s odtržením obce v Jarošově skončí, což by mohlo způsobit v budoucnu problémy. V oblasti bezpečnosti jsou určité problémy, které jsou běžné v běžném životě a které by se mohly projevit třeba jiným způsobem. Toto byla snaha, jak si seznámit obyvatelstvo Jarošova, nikterak je strašit, zastrašovat. S touto oblastí, která se určitě taktéž v případě úspěchu si Jarošova může vyskytnout. V současné době se strážníci městské policie podílejí například na dozoru u přechodů pro chodce v blízkosti zdejší základní školy. Mimo to tady ale dvoučlenné hlídky stráví v průměru asi 3 hodiny denně preventivní prací. Počet výjezdů pak kolísá od jednotek po desítky. Už z těch zkušeností, které máme, tak pokud ten policista nebo strážník se v dané lokalitě nevyskytuje a neprovádí tam nějaké pravidelné pochůzky a nekontroluje tu danou část, tak samozřejmě to potom přiláká různé osoby, které zde působí to, co by neměli. Já se obávám, že by opravdu mohlo dojít ke snížení pocitu bezpečí občanů Jarošova. Hlídky městské policie rozhodně nebude suplovat zvýšeným dozorem státní policie. Ta bude v Jarošově operovat stejně jako v jiných částech svého okrsku, tedy vyjíždět jen na zavolání. Policie České republiky se zaměřuje na všechny lokality v regionu stejně, tedy jednak podle aktuálního výskytu trestné činnosti nebo přestupků, samozřejmě, že stejně tak směřuje i činnost například dopravních policistů do jednotlivých lokalit. Jarošov není žádnou výjimkou, která by vyžadovala nějakou extra zvláštní přítomnost policistů, aspoň v současné době. Samozřejmě to může být dáno i tím, že se o tuto lokalitu starají městští strážníci. Podle jednoho z členů přípravného výboru pro odtržení Jarošova Stanislava Jurigy je ale téma bezpečnosti zbytečným přeháněním. Ti lidé tady žijí stejně normálně, jako žijí všude jinde. A při odtržení prostě i spousta stejně velkých obcí, třeba budu jmenovat Boršice, Březolupy, mají oni městskou policii? No nemají. A mají tam ti lidi větší stres z toho, že by měli tam být větší kriminalita nebo něco podobného? No nemají, žijí tam naprosto normálně. Takže nevím, proč by v Jarošově lidi měli mít větší stres z nějaké kriminality. Případné problémy se podle Stanislava Jurigy dají řešit také třeba pomocí kamerového systému. A pokud by se ani toto opatření neosvědčilo, ještě pořád zůstává možnost v budoucnu uzavřít s městem s posvěcením krajského úřadu takzvanou veřejnoprávní smlouvu. Na jejímž základě by se městští strážníci mohli do Jarošova vrátit, ovšem za úplatu. Nevidím v tom žádný problém, protože Jarošov by byl natolik finančně schopný, aby tyto záležitosti lehce vyřídil. Ke které z variance obyvatele Jarošova přikloní, tedy zůstává zase jen na jejich vlastním rozhodnutí. Zrekonstruovaná jezuitská kolej se už za několik dní dočká slavnostního otevření. Na celodenní kulturní program je samozřejmě zvána především veřejnost. Dlouhé měsíce byla budova bývalé jezuitské koleje pro veřejnost zcela nepřístupná, skrytá pod lešením a bez veškerých provozů, které v bývalém domě služeb fungovaly. Už několik týdnů ale fasáda září novotou a i vnitřní prostory doznaly zásadních změn. Nová důstojnější tvář největší historické památky města se opět otevře veřejnosti, a to už v sobotu 1. září. Je to prostor, který má sloužit kultuře a informacím o kultuře, takže už od 9 hodin od rána se tady budou představovat občanská sdružení, která mají v Uherském Hradišti svůj domov. Bude to gradovat přes celý den napříč všemi žánry.
Bude to gradovat slavnostním otevřením v 19 hodin. Jo, pan starosta, řekl bych, symbolicky přestříhne pásku a vyvrcholením večera bude krásný dárek všem, koncert Hradišťanů s Jiřím Pavlicou o 7:30. Návštěvníci si 1. září budou moci prohlédnout také nové působiště Městského informačního centra, novou expozici o dějinách města i druhé patro, které zaberou obrazy slavného malíře Slovácka Joži Úprky. Nebude to samozřejmě jenom o Hradišťanu, to je takový symbolické vyvrcholení celého toho dne, ale už od rána UHA Senior Band, smíšený pěvecký sbor Svatopluk, Rabi Gabi AG, jo, Kristýna Danělová, jo, teďka známá osobnost Uherského Hradiště a tak dále. V těchto dnech veškeré přípravy vrcholí. Pokud počasí dovolí, měl by se kulturní program odehrávat na nádvoří, které také prošlo zásadní proměnou. Vše je připraveno a já si myslím, že budou obyvatelé města spokojení. Hlídky státní policie znovu kontrolovaly řidiče. Tentokrát se zaměřovali především na prevenci řízení pod vlivem alkoholu. Ve středu hlídkovali státní policisté ve Starém Městě, ve čtvrtek se pak přesunuli na křižovatku u Míkovic. Kromě běžné kontroly vozidla se zaměřovali také na alkohol před jízdou. Každý z řidičů tak musel dýchnout do měřícího přístroje. Jednalo se o celorepublikovou preventivní akci, na které se podílel i Český svaz pivovarů a sladoven. Ten policistům poskytl pro vzorné řidiče také malou pozornost. Během těchto dvouhodinových kontrol policisté nezjistili žádný přestupek nebo trestný čin, kterého by se řidiči dopustili, a tak všichni kontrolovaní řidiči a řidičky dostali nealkoholický nápoj. Pozitivní výsledek kontroly policejní hlídky potěšil a s úsměvem povětšinou odjížděli také řidiči, jen výjimečně totiž od policejní hlídky něco dostanou, kromě pokuty samozřejmě. Vedle nápoje získali tentokrát i jednorázový alkohol tester. Samozřejmě lidé, kteří projdou policejní kontrolou bez problémů, mají vždy příjemnější pocit z toho, než kdyby byli pokutováni za nějaký prohřešek, kterého se dopustí. Policie také vítá snahu Českého svazu pivovarů a sladoven povzbudit řidiče k konzumaci spíše nealkoholických nápojů. Řidič s několika promile v krvi totiž na Slovácku stále není žádnou výjimkou. V Domě dětí a mládeže Šikula se ani v létě nezahálí. Naplno jedou příměstské a pobytové tábory, o které je pokaždé velký zájem. Co s dětmi během letních prázdnin, to je věčný problém všech rodičů. A ani děti nebaví celé prázdniny jen pobíhat s ostatními po venku nebo sedět u obrazovky počítače. Dobrým řešením jsou určitě tábory, na které se každoročně specializuje i Dům dětí a mládeže Šikula. Jedním z posledních letošních cyklů těch příměstských je tábor zaměřený na sportovní aktivity, kterého se mohou účastnit děti všech věkových kategorií. Já to mám od 6 do 12 let. Takže sladit to bylo ze začátku problém. První den jsem opravdu, aby se všichni poznali, aby se seznámili a namíchat to nějakým způsobem, aby byli schopní konkurence. A včera dokázali, že to jde, že nemusíme mít oddělené ty oddíly, ale že můžou jít opravdu proti sobě všichni. Takže není v tom problém. 6 až 12 let, ale jsou namíchaní tak, že to funguje. V rámci sportovních aktivit tábora s pracovním názvem Vzhůru na Mount Everest se děti ocitly také na diskgolfovém hřišti v Kunovském lese. Tady jim šla hra pěkně od ruky. Během týdne si ale vyzkoušejí i mnohem adrenalinovější zábavu. Ve středu je čekala třeba návštěva lanového centra. Tam je výška nejvyšší, postavený bod je 8 metrů vysoko, takže trošku se bojím jako zdravě. Nicméně je tam spousta možností, jsou tam nízké lana, vysoké lana, takže lezecká stěna, takže ty možnosti pro ně jsou, nebudu je hnát do 8 metrů, nicméně něco s lanama si zkusí a jak říkám, já se snažím tu tématiku držet, jo, protože přece jenom chtěl jsem slaňovat dům, domeček a to se nepovedlo, to mi neprošlo, tak jdeme na něco, co je bezpečnější. O tábory obecně je pořád mimořádný zájem, už během jarních měsíců tak bývá většina míst obsazena. My jsme takové chůvy se zaměřením, takže určitě tady nějaká i aktivita, nesedíme jenom na domečku, snažím se s nima co nejvíc ven, takže zájem je. Milí diváci, děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a už brzy se na vás budu opět těšit při některém z dalších magazínů Televize Slovácko.